Ahoj, tady je Radžníš, já vás vítám u Crystalball. Já se tady budu nějakou chvilku ladit a počkám si, co mi k tomu vlastně přijde. Tři záležitosti mi chodí. Tak se podíváme na první. Možná si můžete ke každé té záležitosti sami přiřadit nějakou otázku. No to, co mi vlastně chodí k té první záležitosti, je, že až vlastně jako zbytečně hledám tu odpověď na tu záležitost, že v té první záležitosti nejde o nic komplikovaného, nejde tam o nic záludného, nejsou tam věci, které byste museli honem teď řešit. Že si dokážu představit, že ztratím poměrně dost energie hledáním nějakých malicherných, zástupných problémů. Chodí mi, že budu hledat někde faleš, kde faleš není a podobně. Takže vlastně v té první záležitosti stačí se zastavit, zklidnit se, zasoustředit se do sebe, hluboký nádech. Tak, a v tom nastavení můžu začít účelně efektivně řešit věci, tak jak ke mně přichází. A jestli jich je víc, a jestli se mi to zdá složitý, tak si to prostě jednoduše rozkouskuju a není tady důvod, proč bych nemohl. Jo, že tím, že kousíček odříznu, neznamená, že ten další zbytek mě nějakým způsobem zahltí. Trošku si to představuju jako když se odkrajovalo z těsta na buchtičky, které se pekly, jo? Na buchtičky se šlo do. Jo, že vlastně to těsto tam pořád zůstává jeho hodně a já si postupně odkrajuju, postupně si odkrajuju vlastně na ty buchtičky. Tak nějak podobně, jako kdybyste měli zvolit přístup k té první záležitosti. Tak, u té druhé tam mi přijde, že tam hrají roli nějaké drobné nuance. Že v té druhé záležitosti, jako kdybyste se měli spolehnout na svůj cit, na nadcítění celé situace, ale spíš než na nějaké řezy, odpoutání nebo přiléhání do ohně nebo hledání nějakých velkolepých řešení, to zase bude o tom nacítit si jenom nějaké drobnosti. Tadyhle cítím, že je potřeba tohle jako trošku vyčistit. Úplně mi tady chodí příměr, když se jezdívalo dřív na sena, když se sjela celá rodina, tak to byla jakoby velká akce. Tak celá rodina se sjela, připravil se traktor, válník, hrábě a připravilo se jídlo a vyjelo se na celý vlastně den na louku, která už třeba byla posekaná a teď se celý den sušilo. A chodí mi, že vlastně v tomhle tom případě by jednotlivostí bylo, že se vlastně jako soustředím jenom na to třeba, aby ten řádek toho sena, abych si to užíval, jakože ho dělám. Vlastně mojí starostí je užít si tu jednotlivost, aby tam nebyla stresová energie, nebo aby tam nebylo nějaký napětí v tom. To je v té celé záležitosti, tam v té celé záležitosti toho je dost. Děda bude unavený, naštve se, po někom hodí hrábě. Mojí snahou je zachovávat tam energii třeba té radosti. Jakože i mě to baví, i přesto, že jsme doma zapomněli bábovku a není co k tomu kafe v té termosce. takže v té druhé záležitosti se spíš ladit na to, co mě tam dělá radost, abych skrz to jako rozmělnil ty vedlejší stresy. Dává vám to smysl? Tak, podíváme se dál na tu třetí záležitost. Tak, v té třetí záležitosti
tam mi chodí jako podívat se na věci ze spodu. Ne z vrchu, ne z nadhledu. Tady v tomto případě ze spodu je myšleno, že se vlastně ponořím. Vlastně to je energie. Jak je to pořekadlo? S těma botama. Že když někdo nebyl den v jeho botách, já se to teď nevybavím, když chci. No je to podobné vlastně jako já. Pokud si něco vyřešit, musím pobít v té energii. Ze spodu tady znamená, já tam jdu žít do té záležitosti. Takže budu-li hledat nějaké řešení, nenajdu ho z hlavy, najdu ho ze zážitku, prožitku, zkušenosti, kterou získám, když se stoupím po pomyslném žebříčku dolů a rozhlédnu se tam, ale ne v pozici toho, kdo dolů slézal, ale v pozici toho, kdo tam žije. Chodí mi říct, je rozdíl mezi turistou a tím, kdo jde do toho místa pobývat. Ono to není úplně to samé, ale už je v tom docela dost značný rozdíl. A pokud součástí dovolené toho druhého, kdo tam pobývá, bude, že bude s paní domácí prášit koberce, tak už je to poměrně blízko. Rozumíme si? Tak, dobře, co dál? To byly tři záležitosti. Ale co mají všechny ty asi tři záležitosti společného? Co mají tyhle tři společný? Co mají ty tři věci společný? Tak. Mají společný to, že vlastně v každém tom případě stojíte nahony vzdáleni tomu bodu, ke kterému jdete. A ten průchod k tomu je poměrně dost úzký a vy ho můžete prolézt, když budete mít nevystresovanou, něžnou, jemnou, možná ženskou energii. Že vám tady nepomůže nějaký velký úsilí. Protože by vám začali, když byste tím průlezem lezli, tak byste buď před sebou hodně hrnuli, když byste to tlačili, nebo byste otřásali ten tunílek a padali by vám tam zbytečně nějaký kameny do cesty. Jemně. Opět cítím, že ta jemná energie, ten tunílek vlastně rozšiřuje. Takže jemnost něha mi tam hodně chodila, ani ne tak k druhým, jako vlastně sám k sobě. Jo, jako kdyby moje něha byla vibrace, na kterou pak druzí přirozeně reagují, ale necítím to tam jako nějaký kalkul. Spíš oni v mé přítomnosti tají, aniž si to uvědomují, protože to probíhá v čase. Takže tady nejde ani o nějaké rychlé zbrklé řešení. Všechno má mít čas, vhodný rámec na to, aby se to vyčistilo. A chodí mi říct, prostě zjemnilo. Tak takové bylo poselství v Crystal Ball. No a já se budu těšit příště. Pa, pa.